Takže dneska už 15. dubna 2018 v Černovicích se hrálo Sokol Černovice a zase má tak a bylo to 0-0, takže jako teda dneska jak já to říkám, že sláva a jiná červená barva nepřinesla štěstí, ale snažil jsme se do poslední chvíle. A jinak zápas byl krásný, líp než byl včera. Ano, přesně. Skončilo to remízou na 0, ale nevadí, byl to krásný zápas. Ano, tak se sami loučíme a děkujeme za lajky, nám dáte. Jo, čau. Ahoj.